Dobrý den, zdravíme všechny příznivce historie v terénu, i když dnes především míříme na příznivce prehistorie v terénu. Nacházíme se v areálu Modřanského cukrovaru, kde právě probíhá další etapa záchranného archeologického výzkumu v prostoru jedné z kanalizačních přípojek. Všem plocha je to, jak vidíte, poměrně veliká a podařilo se na ní odkrýt několik různých pravěkých období v podobě sídlištních a dokonce i 3 hrobových nálezů. Co se týče nějakého zasazení do kontextu, tak je potřeba říct, že nejde o nález tady v Modřanech nějaký ojedinělý, ale jde vlastně už o několikátou plochu v sousedství, která se takto archeologicky v předstihu nebo v souběhu se stavebními činnostmi odehrává. Tak například tady na plochách, které se zkoumaly dříve, je známo, že tam existovalo osídlení kultury nálevkovitých pohárů ze staršího eneolitu. Byl tam odkryt jeden žárový hrob někdy z doby eneolitu, myslím, že není ještě nějak datován. Byly tam sídlištní objekty střední doby bronzové, čili mohylové kultury. Ale největší množství patří potom kultuře knovíské, čili mladší době bronzové. Tady se zatím ukázalo také několik takových pravěkých období z těch časových horizontů, jak jsem zmínil. Zatím se nedá úplně přesně říci, co by mělo být tím nejstarším. Ukáže se ještě při zpracování keramiky, po umytí nálezů a při zpracování do nálezové zprávy, zdali některé z těch zlomků keramiky například nepatří kultuře nálevkovitých pohárů. Je to možné, nebylo by to překvapivé, jak jsem zmiňoval, to osídlení zde v nejbližší blízkosti je známo. Ale zdá se, že několik sídlištních objektů, několik vcelku jednoduchých, spíše menších jam patří řivnáčské kultuře. Takže střednímu eneolitu, období, které pokud vím, ale možná se mýlím, tady zatím v tom těsném okolí zjištěno nebylo. Možná někdy dříve v průběhu třeba začátku 20. století, kdy tady fungovaly pískovny a takže možná nějaké náhodné nálezy i té řivnáčské kultuře patří. Ale to je takové jako vlastně trochu novum tady v tom. No a hlavní fáze osídlení po té eneolitické patří už zmíněné knovíské kultuře, která, jak víte, je reprezentována velkým množstvím zásobních jám, především zásobních jám, do kterých se dostávalo veliké množství odpadů. Díky tomu jak si ta knovíská kultura na těch jednotlivých lokalitách tvoří jako docela veliké soubory a s množstvím keramiky a podobně. Zásobní jámy ale není to jediné, co se zde odkrývá. Řadu objektů tvoří totiž jámy sloupové, čili jámy, které sloužily pro zasazení nějakých vertikálních konstrukcí nebo prvků, sloupů, v podstatě většinou asi domů hlavně, nadzemních. Takže tolik asi k představení chronologie tady na lokalitě a můžeme se podívat na některé objekty zblízka. Tak já právě stojím v jedné z těch zásobních jám, které, jak vidíte, tak bývají docela rozměrné. Jak už jsem zmiňoval, tak tohle jaksi není ta maximální hloubka, jakou ta jáma původně měla. Musíte si představit, že tady na té úrovni se ještě nacházel nějaký třeba půl metr nebo metr půdy. Takže hloubka tady té jámy mohla být klidně třeba 2metrová. Což, když si vezmete v tom písčitém podloží, už je jako z hlediska soudržnosti stěn taková jako asi rozumná mez. Jo. Častým tvarem těch knovíských zásobních jam je takový jaksi hruškovitý profil, kdy jsou stěny podhloubené a to ten sypký písek právě moc neumožňuje. Ale nevadí, prostě stejně to ti lidé v té mladší době bronzové tady nějak neřešili. Tady ty zásobní jámy zřejmě většinou sloužily k dlouhodobému uložení obilí.
které bylo připraveno třeba na další výsev a bylo v podstatě v té zemi díky tomu, že bylo ze shora prakticky hermeticky uzavřeno, tak bylo samo o sobě jako skvěle konzervováno. On totiž to zrno vydechuje oxid uhličitý a chrání tak jaksi nevědomky sebe samo, například před škůdci, před hmyzem nebo před myšmi, které když samozřejmě by vlezly někudy nějakou chodbičkou do té jámy, tak se prostě udusí a chcípnou. Tak a my se podíváme teďka na ukázku některých keramických fragmentů, nebo nejenom keramických fragmentů, třeba i zvířecích kostí, které se běžně jako odpad v těch zásobních jamách, ale nejenom v zásobních jamách, i v jiných sídlištních jamách nacházejí. Tady hned asi to nejpěknější na ukázku je například torzo takovéhoto koflíku se střechovitým, takovým mírně vyvýšeným ouškem. Já to zkusím nastavit tak, aby to bylo vidět i z profilu. Moc pěkná záležitost, povrch byl tuhován, takže to teď samozřejmě ještě je to zašpiněné, tak to není vidět, ale potom v laboratoři po umytí se jako potom to ukáže téměř v té původní kráse, i když ten čerstvý výrobek, jak vidíte, ten kostěný, jo, perfektně propracovaný na to, že to bylo vyráběno v ruce. Ten, jak si když byl nový, tak připomínal například jako díky tomu lesku grafitu kovovou nádobu, takže takový typický rys právě mladší pozdní doby bronzové a potom samozřejmě i doby halštatské. Tak a tady právě vidíte jeden z těch vizuálně nejatraktivnějších nálezů, které se na ploše podařilo odkrýt. Jde o kostrový hrob ve skrčené poloze na levém boku, hlava směřuje k severu, tvář směřuje k východu. Tady vlastně v té spodní části hrobu můžete vidět ještě torzo hrobové výbavy, kterou tvořily tyto obaly na potraviny nebo nápoje. Dokonce na té míse ještě můžete vidět zlomek zvířecí kosti, která zřejmě souvisí jako s nějakým potravinovým milodarem. S nějakou prostě pečínkou, no, která tam na tom byla uležena. No, tak jsme se zasmáli. Ty moc nepřeješ, chudáci to vařili ve vodě, tyjo. Nebo to vařili, máš pravdu, to spíš vařili. Co se týče datace a kulturní příslušnosti, tak zatím jako prvotní odhad zdá se, že by mohl být mladší eneolit, kultura zvoncovitých pohárů. Někdy kolem roku 2400 před Kristem, plus minus, jo. A co se týče potom nějakých informací o tom skeletu, o tom neboštíkovi, tak to vám může říct tady antropoložka Erika Průchová. To jsou jenom předběžný odhady, že jo? Všechno pak tom proběhne v laboratoři. Tak, vypadá to, že nebyl teda úplně pohřbený v nějaký rakvi, protože prostě ty kostry vlastně těch nohou jsou hodně u sebe, to samé i páteře, nejsou disartikulovaný, takže nějaký primární dutý prostor tam nebyl. Ale na druhou stranu, když vidíme vlastně posuny třeba v té horní části toho těla, tak tam došlo minimálně vlastně k sekundárnímu dutému prostoru, k jeho vzniku v důsledku vlastně dekompozice těch vnitřních orgánů. A je možné, že tam byl ještě nějaký oděv, který ještě jako ten prostor jako zafixoval a došlo teda tamhle k posunu těch žeber a částečně teda těch horních končetin. A co se týče potom teda nějakých demografických parametrů, tak je to všechno samozřejmě strašně předběžný, to se takhle úplně nedá, ale určitě měl dokončený růst, takže by byl dospělý, to znamená starší přibližně 20 let. Zatím není úplně patrný, že by měl nějaké výrazné degenerativní změny, takže asi nebyl starší než třeba 50 let, takže dejme tomu předběžně 20 až 50, prostě dospělý jedinec.
A podle toho velkého sedacího zářezu se zdá, že by to byl teda muž. Výšku zatím nevíme, no. A teď tady můžete vidět další hrob, který patří malému dítěti. Zatím se nebudu pouštět do nějakých věkových odhadů a podobně, to by stejně musela kolegyně Erika. Jak vidíte, dítě je uloženo vlastně opět také v té takzvaně skrčené poloze. Na pravém boku tvář hledí zhruba směrem k jihu. No. Co se týče hrobové výbavy, tak zatím v tom hrobě žádná nebyla detekována, žádná nebyla zjištěna. Z výplně teda pochází několik keramických střepů, ale bohužel nezdobených a ne zrovna chronologicky průkazných, tak uvidíme, jestli se je někam podaří datovat. Zřejmě bude spadat někam do toho období eneolitu nebo doby bronzové, tak jak prostě ty ostatní památky sídlištní tady kolem nás jsou datovány. No a poslední hrob, u kterého se tady v terénu s diváky rozloučíme, patří opět malému dítěti, malinkému. Můžete tady vidět jeho lebku, tady asi stehenní kost. A není zatím jasné, jestli vůbec se tam ty kosti nachází v nějakých artikulovaných pozicích, nebo jak to tam celé bude. Zajímavostí ještě možná je i vlastně tato keramika, kdy se zdá, že většina jí patří k novíské kultuře, čili do mladší doby bronzové. Tam se takovéto ryté výzdobné prvky také někdy na některých tvarech objevují. Ale například tento střep, jak nám ukazuje tato vertikálně vedená lišta od okraje, že jo, směrem dolů na rozhraní hrdla a těla, tak ten nám zase ukazuje ještě na střední dobu bronzovou, na mohylovou kulturu. No. Takže ještě není úplně jasné, jak to tady celé bude. Co se týče právě toho hrobu, tak ho postupně odkrýváme a ukáže se, jestli ty dětské ostatky byly uloženy nějak v kuse, nebo jestli už například to tělíčko podlehlo nějaké dekompozici někde jinde a uložily se pak jenom samotné kosti. A tímto se momentálně asi s příznivci historie a prehistorie v terénu rozloučíme.